že máme to spotřební. Takže jelární kulistry. Já myslím, a musím takže to ještě můžu stát. A tak mě, a tak mě to taky ne. A tak mě to stejně. Ale děkuji za info. Trochu dostočte tam. Mám vás. Máme to ošetřovat. To je výborně. Žebřík. Žebřík. Tu tyč, dej to, vidlici si dejte kolmou. Tak. Jo, ale jednou taky takhle u nás stavil. A pak museli protraktit. Ne, on to vždycky jako stále zvednou. Teď počkejte, já musím fotit, jo? Prima. No, zaberte. Tak, děkuji. No, tak stál 50 korun, Zatloukej, zatloukej. Jo. Dělej. Leoši, dělej, níž s tím žebříkem musíš. No. Pober si hodně s tím žebříkem. Klapej. Tam krásně, kuci. Jak jdu, mámy? Úplně rovně, výborně. A teď žebřík. Klepej, jo. Tady by si měli pobrat ty vidlici tady. Poberte si tu vidlici, jestli to jde. Rychle. Ještě kousek. Tak, a teď. Dobrý je to, jdem. A zaber. No jdem. Dobrý, jdem. Vypadá, dobře. Poberte si žebříkem. My to ale nemáme zase držet. Hej, to si taky vyfotil. Zaberte tady všichni dole. Zaberte a rychle poskoč. Tam. Počkej. Dobrý. Jdem dál. Jeden. Počkej. To na to vybrali ty pravý. Jedem. Já myslím, že to jde nejlíp. Ale bacha, kdyby to padalo sem, koukejte se na to, jo. No. Zaházejte mu jich šutrama. Počkej. Koukejte na to. Je to vynikající. Jo. Pojď tam. Jo? Tam Proč to takhle to tatáhne?
Nějaký větší, Beďo, tam je. Ještě sem. Zezadu. Sem ještě.